dělat nová hoda. Já jsem tady s Arinkou, kde jsme se vyspali krásně do Růžova z Black Hole Pindě. A ne, ježiši krsa. A teď jedeme krásně do Golden Hills. Nevím, kde nám teďka nejde, aj, právě nám to asi vodilo, řekla bych. Snad nie. To tady bude chvilku čekat, to nevadí. My zatím do s Arinkou tady napademe. Myslím s Arinkou. Tak počkáme pár minutek, aby jsme se tam dostali. A pak pojedeme nádherně. A teď pojedeme konečně. A. Starší se těž. Trošku se Arinka, trošku se bojí. Není to takový její šálek kávy, říkám. Většina. Jo, jsme konečně tady. A tady taky už zůstaneme, takže... Tak, mě se moc se mi líbilo cestování s váma, i se mnou, i s Arinkou. Přemýšlím, že s Arinkou ještě budeme dělat, co to prostě zase nějaký takovýhle videa, jakože díly.
A tak. Ale teď je trošku asi čas odendat koníky. A takhle asi bude končit můj díl s cestovatelkou. A asi budeme dělat nové díly, no, takže se s váma takhle loučím. A zatím ahoj!